Horádia. Město mnohonárodností a rozmanitých kultur. Celý centrum je barokně stylu a okraje města. To víme, jako i u nás prostě je ten socialistický styl. Ty paneláky takový. Někomu se líbí, někomu se nelíbí. Známý ho známe, že jo. Žijou zde i 9 Čechů pořád. Tady po pravé straně máme první z obchodní centrum, který se zde postavil. Je zde skoro 223 tisíc obyvatel v naprostém míru a harmonii. Římskokatolická katedrála v Orádii je jednou z nejvýznamnějších památek města. Stavba katedrály byla dokončená v roce 1780 a její interiér je plný nádherných uměleckých děl. Katedrála je významným duchovním centrem a také turistickou atrakcí pro návštěvníky, kteří si rádi prohlédnou její architekturu a historii. Navštivte tuto krásnou stavbu a opusťte atmosféru dávných dob. My naštěstí jsme prožili i krásné doby současné, a to krásnou pohádkovou svatbu. Opouštíme tuto nádhernou svatyni a přesouváme se do vedlejšího parku. Nádvoří tohoto areálu je plné soch a historických památek. Po tak krásné procházce jsme se přesunuli do centra města, kde se nachází spousta kostelů a katedrál. Z dálky jsme pozorovali impozantní budovu radnice. Palác Moskovic je neoklasicistní budova v centru rumunského města Orádia. Byl postaven v roce 1902 a sloužil jako sídlo rodiny Moskovic. Dnes je palác otevřen návštěvníkům a nabízí řadu výstav a kulturních akcí. Rimanoczi palác je jednou z nejvýznamnějších památek města Orádia. Tento nádherný palác byl postaven v secesním stylu v roce 1904 a byl navržen architektem Kalmanem Rimanoczim. Black Angel Palace, neboli Palác Černého Orla, je elegantní budova s bohatou historií v Orádii. Byl postaven v roce 1907 a sloužil jako sídlo místní banky. Dnes je to významné kulturní centrum, které hostí různé výstavy, koncerty a kulturní akce. Měsíční kostel v Orádii je největším zážitkem pro všechny návštěvníky. Jeho fasáda je zdobená množstvím symbolů a ornamentů, které jsou inspirovány fázemi měsíce. Interiér kostela je bohatě zdobený a nabízí klidnou atmosféru pro modlitby a meditaci. A vypadá to, že dnes máme štěstí a už se zúčastňujeme druhé svatby. Když jsem to říkal na začátku, že lidé se tu mají rádi.
Katedrála na Nebevzetí Panny Marie je jednou z nejvýznamnějších památek města Orádia. Tento nádherný kostel byl postaven v 18. století a je známý svými freskami a sochami. Vstup dovnitř je zdarma, ale nezapomeňte si přinést kryt na hlavu a respektovat klid a mír této svatyně. Parku Libertecí, neboli Liberty Park v Orádii, je ideálním místem pro odpočinek a relaxaci. Tento krásný park nabízí rozmanité zelené plochy, květinové záhony a fontány. Pro milovníky sportu jsou k dispozici tenisové kurty a cyklostezky. Užijte si piknik s rodinou a přáteli nebo si odpočníte na lavičkách a pozorujte místní život. De unde să nu pot vreodată să mă întorc la-i mei, dar să nu iei niciodată dragostea. Dar să nu iei niciodată dragostea. Pot să mă faci una cu pământ, să mă calci în picioare de 1000 de ori, și cu dinții și apoi să chem vântul, să-mi împrăștie trupul într-o 1000 de zări. Dar să nu iei niciodată dragostea. Dar să nu iei niciodată dragostea. Fiindcă atunci am să mă cea mai scump pe lume, poți să-mi iei zilele, nopțile sau anii de vrei, poți să mă lași singur într-un loc anume, de unde să nu pot vreodată să mă întorc la-i mei, dar să nu iei niciodată dragostea. Dar să nu iei niciodată dragostea. Fiindcă atunci am să mă celá parta jsme prožili spolu několika dní. O její pocity a názory o celém zájezdu jsem se zeptal Radku.
Radko, prosím tě, ty jsi asi poprvé v Rumunsku, že jo? Ne, podruhý. Podruhý. Já jsem tady byla, ale když mi bylo 9 a to už je mnoho desítek let. No vidíš to. Hele, a prosím tě, já bych se ti zeptal, platí pro Rumunsko ještě to, jak máme my Češi za kódování, že Rumunsko všechno špatný a že jo, víš, že v Čechách je taková představa, že tady to je nějak všechno špatný a ještě za tý dob komunismu lidi to takhle mají zafixovaný. Platí to ještě dneska? Já si myslím, že to už dávno neplatí, ale protože se o Rumunsku u nás moc nemluví, tak to přetrvává možná v lidech. A my jsme, je to tady obecně, jako můžu říct, je to tady opravdu moc pěkný, moc milý a my jsme měli ještě to veliký štěstí, že jsme byli v úžasný partě s úžasnou cestovkou, s úžasným organizátorem a o to bylo mnohem lepší. Takže, ale jinak je tu jako obecně, i kdybychom tady byli sami, tak si myslím, že jako to vůbec nesou, jako je to úplně jinak, než si říkal. Takže kdo by chtěl do Rumunska, tak se nemusí ničeho bát, ne? Bát vůbec. No. Tak jo, teda, tak ti děkuju za tvoji upřímnost. Rado se stalo.